Ve čtvrtek 7. února 2019 dopoledne zavítalo zhruba 40 klientů havířovského Santé do Gaskontrol Arény, kam je pozvali hokejisté AZ Havířov. V reprezentační pauze na čtvrtečním tréninku hostili tyto klienty z centra ambulantních a pohybových sociálních služeb Santé, konkrétně ze stacionáře Lipová a Mikado. Dostali tak jedinečnou možnost setkat se s hokejisty AZ a detailně poznat jejich tréninkový režim. Jakmile hráči nastoupili na led k dopolednímu tréninku, skupina cirka těch 40 lidí vyrazila na prohlídku jejich zázemím, společenskou místnost, šatny a místo pro regeneraci, které sklidilo velký úspěch, jim ochotně ukázali vedoucí mužstva Ladislav Kozel a fyzioterapeut Evžen Buščík. Do tělocvičny je pak zavedl a předvedl názorné ukázky cvičení i kondiční trenér Pavel Horil. Po této exkurzi se hosté usadili na tribunách v blízkosti střídaček a byli překvapeni, jak je samotný trénink rychlejší, než se zdá ze vzdálenějších míst stadionu. Po tréninku následovala společná fotka a povídání ve společenské místnosti A týmu, kterého se zúčastnila většina hráčů. Na závěr pak dostali hokejisté a celý realizační tým od hostů malé dárky, ručně vyráběné andělíčky pro štěstí. Klub na oplátku věnoval lístky na následující utkání, kam přijdou klienti Santé povzbuzovat. Některé z nich však na tribunách vydáme pravidelně. Největšímu zájmu klientů se těšil Honza Maruna, který krátce předtím závěru ledna oslavil 30. narozeniny. A celá akce nakonec skončila autogramiádou hokejistů.